něco o Aero L159 Alfa, což je jednomístný, jednomotorový, víceúčelový taktický bojový letoun, který nevyvine rychlost větší než 1 Mach, tím pádem je podzvukový. Dvoumístné varianty L159 jsou určeny pouze pro výcvik. Česká armáda má sice 72 kusů jednomístné varianty L159, kde si ale vyslužuje pouze 28, zbytek pronajímáme v Maďarsku. U 212 taktické letky v Časlavi. Jo, a ještě tady mám nějaké technické údaje. Takže délka toho letounu je 12 metrů, rozpětí 9,5 metrů, výška 4,8 metrů, prázdná hmotnost bez jakéhokoliv vybavení nebo paliva je 4160 kg a maximální vzletová hmotnost je 8000 kg. Tah motoru je pouhých 28 kN a maximální rychlost 935 km/h. Takže dolet s přidanými palivovými nádržemi je 2500 km a bez přidaných nádrží je 1500 km. A stoupavost má 48 metrů za sekundu a minimální vzletovou dráhu potřebuje 440 metrů. Letectvo Spojených států amerických je největším a nejmoderněji vybaveným letectvem na světě. Slouží v něm asi 352 000 mužů i žen a mají k dispozici přes 9 000 letadel. USAF i jeho předchůdci se zúčastnili většiny válečných konfliktů po celém světě. Omlouváme se, ale většinou víc informací jsme nesehnali, protože Amerika má tyto informace velice dobře střežené. Že letectvo Ruské federace postihla ekonomická situace velmi tvrdě. Techniky počty musely být sníženy a byly zrušeny některé základny. Mnoho letounů není provozuschopných kvůli nedostatku financí na prostředky, jako na palivo, platy a výcvik. I přes všechny zmíněné potíže patří i modernizované stroje ke světové špičce a ruští letci výrobci intenzivně pracují na strojích nové generace. Ruští piloti mají nalétáno pouze 10% letových hodin oproti pilotům USAF. Průměrné množství nalétaných hodin v roce 2002 bylo pouhých 20. Z toho připadlo 44 na piloty dopravních letounů a 10 na bojové piloty. To je z historie. Po vytvoření Sovětského svazu byla letectvu věnována velká pozornost. Byl modernizován a rozšiřován. Domácí letka výroba vzrůstala významně v 30. letech a na jejich konci sovětské letectvo představilo stíhací letouny I-15 a I-16. Z počátku druhé světové války muselo sovětské letectvo překonat kruté ztráty způsobené nepřipraveností. V druhé polovině druhé světové války byl však Sovětský svaz schopen konkurovat německé Luftwaffe, byl schopen produkovat technologicky pokročilé letouny jako LA-5 nebo Jak-9. Následné zhroucení Sovětského svazu v prosinci 1991 bylo VVS, což je letectvo Ruské federace, rozděleno mezi nově nezávislé státy. Rusko avšak přijalo většinu sil, což je 40% letadel a přibližně 65% pracovní síly. Zhrnutí. Myslíme si, že Spojené státy mají lepší výzbroj než Ruská federace, protože Ruská federace má velké finanční problémy a proto museli pozastavit vývoj víceúčelového stíhacího letounu Su-37, který by výzbrojí a technickými parametry překonal americký letoun F-22. Letectvo České republiky se vůbec nedá srovnávat, protože máme jen střely vzduch a jen minimum letounů. Ačkoliv jsou to stroje nádherné, musíme si uvědomit, k čemu slouží. A k závěr, tento projekt nám dal mnoho. Jedna věc je poučení, že máme lépe pracovat časem, že máme se ho líp rozvrhnout, aby jsme nedělali na poslední chvíli. Taky jsme si díky tomuhle projektu mohli popovídat s pilotem stíhacího letounu, s kapitánem Josefem Sedláčkem, což by jsme se k tomu asi bez toho nedostali. A také jsme se dozvěděli, jak správně vyrábět projekt. Co do obsahu jsme se dozvěděli mnoho věcí, které by nám mohly pomoct se dostat do letectva České republiky. Dotazy nějaké? Velmi pěkné, nashromáždili jste velké množství informací. Myslím si, že všichni, co tady sedíme, jsme pozorně poslouchali, velmi nás to obohatilo. Já jsem jenom nevěřila svým vlastním uším.
Když jsem poslouchala Aleše, jak říkal z paměti značky těch letadel, to bych si snad vůbec nezapamatovala. Jako já vás nesmírně obdivuji, museli jste si projít samozřejmě všechny ty fáze projektu, vysbírat informace, rozstřídit si je, zpracovat a jak sami říkáte, jsem moc ráda, že vás to obohatilo a že vám to něco dalo. Mám jeden jediný dotaz a to je, jak jste se přes Pavla dostali k tomu kapitánu? No, vlastně ten kapitán je Pavel Streda. My jsme se nějak o tom bavili ve třídě a on říkal, že má studiu pilota, jestli si s ním nechcem popovědět, že by se na to mohl hodit tomu projektu. Tak jsme mu moc poděkovali a přes v tom případě patří poděkování tobě, že jsi to umožnil. A já jsem strašně ráda, že právě ty vaše projekty jsou zaměřené nejen na ty vaše zájmy, na to, co už děláte, ale že jsou ty projekty zaměřené také na to, co budete jednou v životě chtít dělat. Takže kluci, jestli bych vám mohla jako předsedkyně poroty a na závěr všech absolventských projektů něco popřát, tak by to bylo, abyste tyto první informace, které jste získali u nás na základce, mohli dále rozvíjet a mohli jste je uplatnit potom ve vašem budoucím povolání. Takže to je moje slovo. Teď bych požádala konzultanta celého projektu. Děkuji. Tak já bych určitě rád podotkl to, že na klucích je veliký zájem tady o tu bojovou techniku a tím, že nás tady zahrnuli velké množství různých informací o raketové technice, o střelivu a tak dál. Můžu poprosit ten počítač ještě nevypínat, už je pozdě. Poprosím režii, jestli by tam zkusila najít MiG-29, o kterém bylo slovo. Já bych rád se na něco zeptal přímo k tomuto stroji, nicméně využiju času, zeptám se na něco jiného, protože těch dotazů je víc. Zajímalo by mě to, co to je klasický dogfight, o kterém jste tady mluvili. To je manévrový souboj mezi dvěma stíhacími letouny, kde se používá většinou rotační kanály. Aha, děkuji, takže na krátkou vzdálenost. 29. Jasně, děkuji. Proč MiG-29? Ano, MiG-29, o kterém jste mluvili. Já jsem teďka slyšel něco o tom, že právě MiG-29 Slovensko převádí na Vajvaj řízení. Jako myslím, že řízení po tomhle, po Sivavalu a na Kotu. Je to pravda? Ne, myslím, že jsem. Já bych do toho vstoupil. Já si chci zeptat, jestli bys nám mohl všem ostatním lajkům vysvětlit, jaký bylo řízení doteď a jaké bude řízení následně. No, teďka novorodní stěsletony už jsou řízeny elektronikou, tím pádem to si představte, jako kdybyste měli knipl u počítače a hrali nějakou hru, protože se to řídí pomocí elektronika a ne pomocí kabele, to bylo do té doby. Ještě požádala členky komise, pokud si chtěli vyjádřit informace, třeba k té vlastní práci, k tomu písemnému. Tak kluci, mě tam zaujalo, když jsem absolutní like, co se týče zbrojní techniky, tak se vás chci zeptat, že jste tam zmiňovali nějakou stealth technologii. Co to znamená? Že vlastně ta letadlo se buď nedá se vystupovat pomocí radarem, jako klasickým radarem, anebo se snižuje ta pravděpodobnost, že bude odhaleno. Takže oni mají nějaké Oni mají vlastně, tu maskovaci ani ne, protože to tam jde o radar, tam vlastně normální radaristické vlny a ty jakmile se vrací, tak podle toho se určuje, kde to letadlo je. Jenže tady tohle, oni se potahují takovýma gumovejma, dá se říct, potahama, který vlastně to pohlcují, to vlnění. A nebo taky se atypickými tvarama, který to odraží vlastně jiným směrem, tím pádem se to tam vůbec netohle. A ještě se uvažuje o nějakým magnetickým poli, který to úplně odráží, takže to úplně pohlcuje, takže vůbec se to nedá. A jsou zamaskovaní pro ty radary. Taková pro zajímavost, že náš radar Tamara je odhalí. A já mám teda ještě jednu otázku. Byly někdy ty české Gripeny použity v nějakém válečném konfliktu? Naše české letectvo nebylo ve válečném konfliktu asi od druhé světové války. Takže pouze v druhé světové válce? Ani v Afghánistánu máme pouze vrtulník, a to je jenom na tohle. A ten pouze, ale ne bojové, a to jsou normálně přepravní pro jednotky, na nic nemáme. A ještě tady mám jednu otázku. Když se teďka navazuje na tu druhou světovou válku, znáte